Znáte tento dům? Určitě ano. Nebo jste kolem něj alespoň prošli, pokud jste byli v Aquacentru, Ideonu nebo v tělocvičně na Olšínkách. Dům totiž stojí tady. Přesně proti mostu přes Chrudimku a vstupní branou do Bubeníkových sadů a k Matičnímu jezeru. Byt v tomto domě je proto naprosto ideální pro rodinu s dětmi. A to nejen svou polohou, ale i díky obytné ploše 100 metrů čtverečných. Tento byt byl v 80. letech kompletně přestavěn a před 7 lety proběhla další rekonstrukce. Chcete se podívat dovnitř? Tak pojďte dál. A když dovolíte, vezmu vás rovnou do kuchyně. Dobrý den. Dnešní prohlídku začínám trochu netradičně. Líbí se vám tento kousek nábytku? Může být váš. Je to součást kuchyňské linky. Nevím jak vás, ale mě toto osobité spojení starého bydlení s moderní dobou vždy fascinuje. Zde najdete vše, co potřebujete. Kvalitní dřez, sporák, myčku nádobí i místo na lednici. Ovšem, pokud to není přesně vaše krevní skupina, majitel si to rád odveze. Záleží čistě jen na vašem rozhodnutí. Vraťme se do haly. Odtud je přehled po celém bytě. A zde je největší místnost. Má 24 metrů čtverečních, krásnou prkenou podlahu a plastová okna. Ještě chci podotknout, že elektřina je v celém bytě nová a samozřejmě v mědi. Pokud si budete přát, majitel zde může nechat i některý nábytek. Třeba tuto postel. Přestože tento pokoj má krásných 15 metrů, majitel využil vysokých stropů a získal tak další místo pro své věci. Zbylo tak dostatek místa i na pracovní kout. Tento pokoj má 17 metrů a plovoucí podlahu. Pokud zde postrádáte skříně, je to v pořádku. Na chodbě je velká šatna. Rovněž koupelna je dostatečně velká. Vejde se sem pračka, sušička a případně i sprchový kout. A těsně vedle je i samostatná toaleta. A to není vše, co vám tento byt dokáže nabídnout. Například můžete využít balkon v mezipatře. Nebo změnit uspořádání bytu například takto s praktickou komorou, nebo s jídelním koutem a prostorným dětským pokojem, nebo takto s vestavnou šatnou. Prostě tento byt nabízí spoustu možností. Byt má vlastní plynový kotel a fond oprav je zde opravdu nízký. Celkově zaplatíte méně než 5000 korun. A to je fakt dobrá cena. Líbí se vám tento byt? Tak přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet. A málem bych zapomněla. Dům má zadní východ, možnost posezení a za dveřmi je zkratka na Karlovinu a k MHD. Je zde dobrá možnost parkování, školka je téměř na dohled, do školy vede bezpečná cesta s podchodem, u divadla jste za 5 minut a velký park máte přímo před domem. Prostě pokud vám nevadí pár schodů, je to ideální byt pro vaši rodinu.